Petr Plecháč, Ústav pro českou literaturu Akademie věd České republiky. Komu připsat autorství alžbětínského dramatu, které zachycuje život Jindřicha VIII., včetně intrik na královském dvoře? Byl to William Shakespeare nebo i jeho současník John Fletcher? I na to může odpovědět tento výzkum. Grantový projekt Stylometrická analýza básnických textů propojuje unikátním způsobem literární vědy zaměřené na dějiny poezie a teorii verše neboli versologii se současnými přístupy na poli počítačové lingvistiky a strojového učení. Celé to spočívá v tom, že se snažíte formalizovat nějaké aspekty stylu textu, tak, abyste ty texty mezi sebou mohli porovnávat. Tedy určit, jestli nějaký text je podobný jinému více či méně. Za tímhletím účelem se většinou využívá lexikon, slovník, tedy četnosti slov, to, jak často která slova, který autor používá. My jsme na to zkusili jít z trošku jiné stránky, jakožto versologové, a zkusili jsme se podívat na to, jestli za tímhle účelem lze využít charakteristiky veršů, tedy ne ani to, jaká slova autor používá, ale jak je rozmístuje ve verši. Jak jsou ta slova rozmístěná, případně jaké jsou charakteristiky rýmů. Mezinárodnímu řešitelskému týmu pod vedením Petra Plecháče se podařilo přinést metodologický posun na poli atribuce autorství uměleckého textu. Koncipoval a otestoval metody, které významně ovlivnily stylometrii v mezinárodním měřítku. Lze tak říci, že změnilo dosavadní české paradigma určování autorství básnických textů. To už nás tady dneska vlastně dělá počítač. Jako naše práce v versologickém týmu je z větší části programování, kdy vypracováváme algoritmy právě na to, aby ty verše dokázaly klasifikovat, aby je dokázaly zpracovat, provést další lingvistické analýzy, a to my potom bereme jako vstupní data vlastně pro naši práci. Tato metoda byla v průběhu řešení projektu s úspěchem komparativně otestována na rozsáhlých korpusech české, německé a španělské poezie. Následně ji versologové aplikovali na texty, jejichž autorství bylo nejisté, zpochybněné a nebo neznámé. Petr Plecháč tak prokázal a vymezil podíl druhého autora Johna Fletchera na Shakespeareově hře Jindřich VIII. Nám se podařilo natrénovat model, který tyhle ty dva autory dokáže velmi spolehlivě u sebe poznat. A podařilo se nám vystupovat v té hře. Nejen to tedy, že tam jednoznačně Fletcherova autorská účast byla, ale podařilo se nám namapovat, které scény, které části té hry jsou s největší pravděpodobností ze Shakespeareova pera, které jsou s největší pravděpodobností z pera Fletcherova. Starší dcera má tu ze ráda, když je jí čteno. Poezii tedy zatím neholduje, ale ono to asi časem přijde. Teď jsou jejím největším favoritem knihy o Harry Potterovi a vedle toho májovky. Asi to bude možná mým vlivem to, že dcera vlastně od malička velmi ráda rýmovala, a to už v dobách, kdy na to neměla vlastně slovní zásobu, tak si prostě ta slova vymýšlela.